taky, jo, asi takhle tak nějak vypadalo dnešní přibývání na Star Stable Online. Trvalo to strašně dlouho a strašně jsem se těšila, protože Star Stable má dneska 15. narozeniny, nevím, kdy přesně to teďka oslavoval, každopádně dneska je středa, máme tu středeční aktualizace a taky další video po docela dlouhé neaktivitě. Nebo teda za mě dlouhá neaktivita. Ještě než teda začneme a půjdeme na všechno, tak budu moc ráda za podporu tady na mém kanále, blížíme se ke 100 odběratelům a mám pro vás větší překvapení, takže nezapomeňte mě tady podpořit a jdeme na to. Když jsem se teda napojila na Sasko a podívám se teda na mapu, tak tam vlastně uvidím takový dortík a ten dortík vlastně je něco, takové to uvítání. Nevím, proč to mám jakoby u Riding Areny a pokud to mám někde jinde, což malinko nechápu, ale nevadí. Každopádně moc omlouvám, že začínám tady, ale můj počítač to jaksi nezvládá, když jsem ve širokém jevu lidí, takže právě proto začínám na místě, kde nebyla noha strašně dlouho, takže mám to teda třeba trošku oživím, abyste se měli podívat a zaspomínat malinko. Každopádně jedem teda tam. Jsem tady a ještě mě musíte omluvit, ale potřebuji se oddát kameru, protože mě úplně štve, jak to mám podivně, jako daleko, vypadá to strašně divně. Každopádně máme tady teda ten dortík a máme tady naše 4 holky a máme si promluvit teda s Lisou. Opět vám to překládat nebudu, sama jenom anglicky, takže by to byl akorát guláš v tom. Každopádně popovídáme se tady teda s holkama, na něco random jim tady zodpovím a oni nás portnou teda potom vlastně do toho Moorlandu, kde se podíváme na další questy. Tady to načítání trvalo extrémně dlouho, takže vám to zase zrychlím. Yes, jsme tady po asi 10 minutách, trvalo to extrémně dlouho, taky boreďbena, když je tady tolik lidí. Se divím, že všechny nevidím bez hlav, jo? To jako pozor, on se totiž všechno se trošku zlepšilo naproti Starshineu, když jsme to natáčeli, jo? Takže dobrý. Každopádně máme tady Maju a Maja má pro nás nějaké questíky. Question. Popovídám se s tebou, nevím, co tady říkáš, ale to nevadí, protože to je zdravé přece. Když nic nepřekládáme, tak si poradíme sami. A jdeme teda otevřít tady dveře, jo? Samozřejmě, když jsem si to nečetla a proklikala to, tak nevím kód. Jo? Logicky ho fakt nevím. No. Takže jsem tam prostě něco naťukala, něco s 15, ale ono to tak úplně nebylo. Nevadí a šla jsem to teda přečíst znova a kód je teda 1500, že mi to nenapadlo, jsem chytrá, co? Každopádně teda dáme tam těch 1500, tak a šupi to presto, dveře otevřít a už se nám otevírají teda naše dveře. Ten dot, jako nevím úplně k čemu tam je, ale OK, myslím, že to, nevím no, asi to budeme potom papat. Mělo by to být vlastně, ani nevím upřímně, na jak dlouho to tady je, ale vzhledem tomu, že tady mám zase nějaké questy, tak asi zase na měsíc, nebo nevím, jestli jen na týden, fakt nevím. Každopádně máme tady hromadu různých úkolů a nevím, tady něco vysvětlit k tabuli a hodně lidí mi takhle dávalo do klubu, protože jsem teďka vlastně odešla od Mr. Head Club, oni vlastně skončili. Což je na nic, ale bude nějaký nový klubík, v případě půjdu zase k Fire. Takže si to tady všechno takhle různě projdeme, uvidíme, co tady všechno je. A tady jsou velmi zajímavé pocelové deky, docela mě zaujala tady ta mikina, ona vypadá hezky, ale jakoby nevím, no, tady to se mi třeba vůbec nelíbilo. A tady víte, co to je? Já nevím přesně, jak se to jmenuje, ale to je takový to prostě, že si na to sednete a můžete na tom jakoby jezdit, jo. Já nevím přesně, jak se to jmenuje, ale to je jedno.
Takže jedem teda dál. Tam vzadu vidíte, že jsou vlastně staří koníci, které si můžete vyzkoušet, na to se potom určitě podíváme. Určitě bych si chtěla zkusit toho starého fjorda, protože většinu znám, nebo už jsem na nich jela, nebo mám, takže se mi to úplně nevyplatí, takže toho fjordíka si potom teda vyzkoušíme. Pokračujeme dále, máme toho zase poměrně dost a tady jdem k dalšímu questíku. Samozřejmě se mi to tady úplně seká, ale pozor, můj počítač se zlepšuje naproti minulých aktualizací, takže dobrý. A tady máme teda další quest a já ho upřímně nechápala. Absolutně jsem nevěděla, co tam jako chcou po mně. No, OK, každopádně jakoby bylo to také zpívání s ovcema, ale já to nechápala. Já teď vám to tady ukážu názorně. Máme hotovo a pokračujeme dál a tady máme další quest, nevím vůbec s kým to je, nějakou hranatou paní, se kterou jsem určitě questy dělala, ale absolutně netuším, kdo to je. Máme tady teda i Alex, takže to tady nějak jako proklekám, myslím, že to není úplně nic extra a nevím, jestli to je úplně něco zajímavého nebo důležitého tam, myslím, že úplně ne, takže jdem dál. OK, máme tu další, to je Linda, jo, to je Linda a nějaká paní, se kterou si tady povídá, absolutně nevím, co tady toto. A hned vedle jsou nějaké stánky asi s klubíkama ohledně nějakého toho, nevím vůbec, co to znamená, nechápu to, že dělat nebudu. A zase vidíte nahoře, že mě někdo zve do klubu, já se na to můžu vykašlat, nebudu chodit do klubu, kde nevím prostě, jako kdo tam je všechno, takže se mi to úplně nevyplatí, nejdu tady prostě, nejdu, pardon. Jdeme dál. Tady to mám, jo vlastně, já všechno vlastně budu dělat dvakrát, tak abych to měla splněný, ale tady ten quest jsem nepochopila, jo vlastně pochopila, tady toto vlastně je takový jako ježdění a ptáš se takových cedulek a není to tolik zajímavý, ale jako máte to natočený všechno, takže se nemusíte vůbec bát, kdybyste se báli a nechápali to, tak se podívejte na moje videa, vám to všechno ukážu, budeme si to zmatení spolu, ale to nevadí, budeme to aspoň společně. A tady vidíme v akci nějaké Čechy na EE4. A asi v klubíkách, že nějaká holka mě kopíruje, nevím, co máš na mysli, ale to nevadí. A tady vidíte toho nového koníka, kterého mám už ve stáji a společně si ho ukážeme. Tady mě velice zaujaly velice zajímavé sety, ale OK, tady to má docela hezký set. A tady máme hned 2 racy. Máme tady teda, nevím, jak se jmenuje, a tu holku z toho Moodlandu. A mají pro nás teda nějaký questy a taky racy, takže si je zajdem. Proto jsem si taky vzala Reda, abych si ho trošku vytrénovala, protože ten kůň má level 2 a mám ho asi ve stáji už 2 nebo 3 měsíce, aby se neřeklo, tak ho vytrénujem. A mám teďka asi 11 nebo 12 koníků na trénování, takže mám co dělat, vzhledem k tomu, že na každých questech jezdím bez koníků, jakoby bez trénování, takže jako mám co dělat, jo. Jeden tady, viděla jsem hodně videí ze Seska a je tam toho poměrně dost, jakoby, těch rejsíků a doufám, že nějaké ještě přidají, nebo teda doufám, že to není jenom na týden a jdem teda na to. Takže dá nám to teda 350 XP pro koně, což myslím, že je dobrý a já vám to teda zrychlím. Máme zajeto a já si teda tady s dovolením tento závod zajedu znova, protože prostě XPčka pro koníka, takže vám tady dám nějaké faily.
Já mám teda zajeto, jak jste mohli vidět, tak tam bylo docela dost failů, ale tak jako co už, no, ta první jízda byla teda lepší. A máme tady teda další race a to je tady s tím autobusákem. Já si myslím, že tady tento jste určitě viděli na SESO, Instagramu, či asi YouTube, nevím, kam všude to dávali, ale já jsem měla i na TikToku, takže jako měli tam dost toho, hodně tady tohoto závodu a bylo to samostatně i v té upoutávce, takže mě to docela zajímá a mluvím tady s nějakým, já nevím, co to je, nějakým voláním, asi fakt netuším. A vidím, že tady všichni mají už ty nové Hanovery. Já ho tady už mám taky ve stáji, takže se na něho potom podíváme. Ale my si teď teda jdeme zajet ten race. Máme to zajeté, tento race se mi líbil tak 7 z 10. Nebylo to nic extra, abych asi řekla pravdu. Tak hezky si vezmu tady levely, protože mám 2 levely na koni, což je fajn, vzhledem k tomu, že ho teďka trénuji, tak ho uvidím docela často. A já to vidím tak, že se teďka půjdeme asi podívat na ty kolečka, co bylo vlastně k tomu questu s těma tabulkama. A tak to a vidíme se na to, že se půjdeme podívat tam, tak uvidíme se u prvního místa. První místo, druhé místo a třetí místo. No a teď se teda portneme pěkně na Starshine Ranch, protože tam máme samozřejmě ty další ty tabule. Mě teda ale ještě předtím, než jsem jela, tak jsem třeba jako doufala, že tady ta tabule bude nějaká teleportační a ona se mi nenačetla, takže jsem absolutně nevěděla, jako, co tam mám jako dělat. Takže jako nevím úplně, no, jako co už. A takže jsme hezky portnem a tam se podíváme na ty další tabule. Jsem tu a tady rovnou jedu k té první tabulce. Ono to vlastně vypadá tak, že si na ní takhle kliknete a tam jsou nějaké nějaká otázky, které asi nějak jako random jsem naklikala, nevím, vždycky mi to dalo 20 XP, takže asi správně, a já fakt nevím, já to klikala na random, takže jako je možný, že jsem měla správně, a nebo prostě špatně, ale jenom ti to uzná, jako že jsi to tam prostě dala, nevím, fakt netuším, ale ono tam většinou ty otázky byly úplně stejné, takže nevím fakt, jako, co to má být. A teď teda jdem rovnou k té poslední, která se nachází tady hnedka. A vezmeme si a zase prostě dáme co random. Tentokrát jsem teda dala úplně to dole a to znamená jako znovu, takže úplně nevím, jako proč jsem to dělala. Prostě jsem to dělala docela rychle, ale teď už tam teda správně, no. Tak a máme teda jet zpátky za Landou, tam píšou zhruba něco v takovém smyslu. A jedem teda tam. Já to vidím teda tak, že si teďka vyzkoušíme ty nové koníky, nebo teda nové, ty staré koníky. Já tady vidím teda prvně Fjorda, to jsem si taky chtěla vyzkoušet, takže to tady hezky vyzkouším. Jako on je pěkný, ale nevím, jako, jestli bych se ho úplně koupila zrovna. Asi možná do sbírky, protože je vzácný, ale vzhledem k tomu, že kdyby byl na prodej, tak by ho měla tu na lidí, takže by tak vzácný už nebyl, no, takže úplně nevím, jestli bych se koupila. To už radši toho Morgana bych se koupila, jakoby. Ten mi přijde lepší. A to, co mě mrzí, že tady nedali staré Araby, protože ti jsou poměrně taky vlastně vzácní, protože tady už taky nejsou poměrně fakt jako dlouho. Já teda jednoho mám dokonce. A jako nevím, no, jakoby nechám se radši svýho koníka. Radši ta třetí generace, vzhledem k tomu, že nemám ani skoro oblečení na ty starší koníky, no. Většinou fakt na ty nové, takže když mám nějaké hezké sedlo, které prostě chci mít na sobě, tak ho prostě nikdy na toho koně nedám. Tady vidím, že jsou hřívy, to úplně nepotřebuju, takže jdu pryč. A hned tady vedle máme ty patíky jako korgíky, prostě pejsci. Jakože korgi osobně se mi tolik jako pes nelíbí, není to úplně můj typ, já radši takové ty sportovnější, ale jako
je hezký, ale asi osobně bych se ho nekoupila. A teď máme teda další jdečky, tady už jsme se na to dívali a je to docela zajímavý. Jakoby mohla bych si to koupit, vypadá to fakt dobře a zajímavě. Tak, teďka tam vzadu, když se podíváme, tak tam jsou takové bílé věci a to mě upřímně docela zajímá, protože nevím absolutně, co to je. Takže letím tam. Když se na to kliknu, tak já teda zkusím tam tu stáj, ne tady kovářství, já zkusím, doufám, že to je kovářství, že to není nic jiného, ale kliknu si teda na stáj, tak nám to ukáže nějaký starý model stáje, který vypadá trochu jak z New Haircrest nebo toho z podzimu prostě, teď mi vypadlo, jak se to jmenuje. Ale ukázalo mi to tady teda Manor, což nevím, proč mi to ukázalo Manor, Manorská stáje vlastně taky takhle vypadala. Ale jako nevím, je to zajímavý, ukázalo nám to tak prostě různý 4 kamery, jak by to mohlo vypadat a v té old version, nevím, jak to čte, prostě v té staré verzi, tak tam bylo to. Mně to přišlo jako tolik nezajímavé a jo, ještě jsem zapomněla zmínit, že tady máme bazar, Trace Track, já tomu říkám prostě bazar, ale on to není bazar, je to Trace Track. Se ty věci dostáváte zdarma, tak je to tady k toho dělejte, jo. A teď to vidím tak, že se teda portnem dostáje a ukážem si teda společně toho nového koníka. Já teda pro něho skočím do stáje a jo, stáj mám tady, protože můj počítač to nezvládá. Já myslím, že jste si užili Mozarta, ale já jsem tady teda zpátky a to i s postavičkou a jdeme teda na změnu hřívy, protože i na šampionovi mám taky bobíky a chtěla bych se podívat, jaké má tady koník na výběr, třeba nějaký jinačí. A tady vidíme klasické bobíky a tady máme tyhle, to je top, ale vidíte to je úplně nádherné, takže jako podívám se samozřejmě. Mně se líbí tady s tou dlouhou hřívou, ale on je takový menší problém, že nikdy nevím, jak by to vypadalo, kdyby běžel. A jako má hezké hřívy, i ty copánky nevypadají špatně, i tady ty klasické bobíky s tím zapleteným vocasem, ale já nenavidím ten zapletený vocas. A já mám ráda tady tenhle, takže obětuju 19 starcoinů, abych měla hezkého koníka, jo? Tak vám jste spokojení, já jsem taky spokojená a vypadá to nádherně, no neříkejte, že ne, je fakt krásný. A když se teda podíváme ještě zblízka, tak vidíme, že to je fakt jako detailní. Já teda nevím, jestli to je nějak jako nově, nebo nevím, ale vypadá to fakt pěkně, vidíte to. A bobíky jsou prostě klasiky, nevím, jakoby, co na tom asi vidím, jako, no. Prostě klasické bobíky, jo. Ale koník je jako pěkný, takhle. Takže a já to vidím asi jako ukončení, tady toto nahrávám už po třetí a nevím, proč mi to nechce uložit, jo. Já teda budu moc ráda za podporu tady ještě na mém YouTube a to teda tady je velká podpora, protože se blížíme ke 100 odběratelům. Budu moc ráda taky za nějaký pěkný komentář a uvidíme se teda u dalšího videa. Doufám, že to bude v nějaké blízké době a že to nebude zase někdy za 13 dní, za 14, takže moc se omlouvám. Takže čau.